Takový válec je přelepený. Spojka propůzuje při pár pojezdech. To je z obou stran papírová, škoda, že nejde vyměnit to kolo. Ale jinak jsme vyměnili tady motor. Ale jako je to hodně dál. Museli jsme koupit pastorek, samozřejmě pastorek nevydržel tam původní. Takže jsme koupili masažní, jeden je asi 129 Kč. Takže jsem to celý s regulátorem. Takže ten co to napájet, kabely. Nový konektor, který je na připojení baterky. XT. To je docela dobrý. Přemýšlím, ještě by to chtěl vyměnit to uzubené kolo na spojce.